Ahoj všichni, já jsem Mit a chystal jsem pro vás úplně jiné video, ale chvilku předtím, než jsem ho stihl vydat, vyšel ve Fortniteu content update. Takže se dneska v rychlosti mrkneme low budget style, co je všechno nového. Abyste vaše novinky měli hezky čerstvé a ještě teplé přímo z Fortnite trouby. Na mapě by podle mě žádné změny být neměly. Minimálně v oficiálním Fortnite příspěvku o tom nikdo nepíše. Takže budu mít oči otevřené, ale nemyslím si, že došlo k nějakým změnám. Ale... Co pak to tady máme? Co pak mi to, dámy a pánové, padlo z čestky? Úplně z brusu nová exploziv Gugana. Tu jsme viděli hnedka na začátku sezóny, jak ji používala v traileru Paradigm. Na první pohled vypadá dost zajímavě, jako vynález nějakého šíleného vědce. Tuhle krasavicu můžete najít na zemi, z čestek, z airdropu, no prostě klasika. Má v sobě nějakou tekutinu, která se normálně hýbe podle toho, jak se hýbu já a dělá i zvuky. No a mě teďka teda zajímá hlavně, jak funguje. Oh my god! Dobře, takže jeden výstřel z ní mě stal 20 jejich nábojů. S těma nesmíte moc divočit, protože se nedají doplnit. Jo, takže pokud vám dojdou všechny náboje v Gugane, tak se vám rozpadne. No a jdeme teďka vyzkoušet teda třeba tady na vlkovi a na slepici. Chytej vlku, tady máš plnou dávku. Vlk si dal plnou dávku a dostal dvakrát za 60 a jednou mám pocit za 70. Hoši, tak tohle bude fakt sranda. Teďka mi zajímá, jestli si můžu dát damage sám, když u toho vlka budu stát. Jo, to jsem čekal, no. To znamená, že když vás s tím sajrajtem někdo postříká a přiběhnete k němu, tak ho odpalíte taky. Co tahle bestie udělá s celou lodí, když ji takhle postříkám? To absolutně ji zdemoluje. Ke kapitáne, potřebuji, abys tady chvilku čekal. Sice ten sajrajt propadne, ale zas tak velký range to nemá. Ty kráso, hoši, tohle je možná mazec. Tohle bude otravný jako prase. A když to nedržíte by the way dost dlouho, tak použijete jenom 10 nábojů. Takže pokaže to není 20. Zkusíme ještě range, ale tamhle ten kamen je 50 metrů daleko. Střelím rovně. A ty jo, dostříkl jsem až tomu kaktusu vzadu 100 metrů. Okay, tak zkusíme ještě mířit do vzduchu, jo. Kam až to je schopný doletět? 125 metrů. Lidi, tohle bude legit ta nejotravnější zbraň, jaká kdy byla ve Fortniteu. A to jsme měli ve hře Stinky granáty. Tak, výborně, z česky vypadl i nový launchpad, ten jsem taky chtěl vyzkoušet, protože náš starý známý launchpados má změnu. Teďka už není jako trapka, ale normálně ho nesete takhle v ruce. To je zajímavý, že? Když podržíte pravým, tak vidíte, kam ho hážete a dokonce pod sebe postaví i takovou jednoduchou konstrukci. Ale kdybyste ho hodili na svoji podlahu, tak tu konstrukci nepostaví. My si ji ale vyzkoušíme. To je super. Je to v podstatě taková přenosná báska, kdybyste chtěli. Můžete si ho někam hodit a mít instantně kovovou 1-1. Když si přes ten launchpad dáte takhle ještě střížku, tak bude i v bezpečí. A jinak bych řekl, že bude fungovat tak, jak jsme zvyklí. Jo. Zajímavé rozhodnutí od Epic Games. Řekl bych, že tuhle změnu udělali hlavně kvůli Zero Build modu, že jo, protože tam nemůžete stavit a často je problém najít místo, kam byste ten launchpad jako trapku mohli položit. Blbé je teda, že vám bude zabírat místo v inventáři, takže si nemyslím úplně, že ho budete extra nosit, raději budete mít třeba rukavice. Protože ty launchpady můžete nést max 2, ale chápu to. Chápu, proč tuhle změnu udělali. Teď to nedělej, nebo chcípnu. Okay, to bylo sakra těsný, hoši. To bylo hodně těsný. Yes, dostali jsme to, co jsme potřebovali. Utekl jsem s tam s jedním životem. Tak to je haus. Využil jsem nový launchpad. Jenom abych získal ještě poslední věc, kterou přidali v tomhle updateu. Což je shield bubble. Ta teda není nějak změněná, je to prostě klasická shieldová bublina, na kterou jste zvyklí. Prostě ji hodíte a vytvoří bariéru, ve které jste nepřemožitelní. Dokud jste uvnitř. Když vyběhnete ven, tak už samozřejmě můžete dostat damage. Nebo když někdo běhne dovnitř za váma. Ne, kámo, vlk, ne. Já nemám životy. Co se stane, když trefím bublinou v ránu? Zůstane na ní? Ne. Můžete prostřelit bublinu ven? Ne. Zůstane to vevnitř. A zvenku to zase zůstane na ní. Zajímavé. I přesto, že ta hmota začne být žlutá, tak vybuchne až tehdy, když dopadne na zem. Nedokáže vybuchnout z nějakého důvodu ve vzduchu. Musí spadnout na zem, až potom se to sepne. Prostě kolem vepříka byly otazníky. O tom, co jsem zabil vlka, který po něm šel, jsem ještě neviděl. Čerstvá zajímavost z Fortnite TikToku. Mrkněte na to. Je to jenom tohle krátké video, které se pořád dokola opakuje, na kterém ale můžeme vidět loď, která je celá z chromu. Což úplně smysl nedává, protože loď je přece ve vzduchu, že jo? Tak teďka nevím, jestli to je teaser na příští update, anebo jestli to je jenom takový troll post, kde Epici vzali chrom spleše a celou
kocápku postříkali chromsplešama? Těžko říct, ale v tuhle chvíli loď není celá chromová. A neměla by být ani později, že jo? Protože je přece ve vzduchu. Leda, že by si chrom našel cestu už i tam. Rozhodně záhadička, která stojí za přemýšlení. A ještě poslední informace ohledně novinek. Explozivní Gugany nejsou zatím v arénkách. Ale Launchpady i Shieldbubbly ano, je na čem máte přehled. Tohle bylo ultra rychlé low budget video, zítra už se můžete těšit na klasiku. Děkuju vám za sledování, mějte se, čauko.